United Kingdom, no, tad. Sunkiai, tos latvinės net patys žino. Nu, vėliavą biškį nuleidžiam. Žiūrėjau, kokį kirbį jis pasirė. Kokį ilgį. Atsigėti. Opa, vieną iš karto. Nu, dildo tas visus nugriaus. Sveiki, bėgi pagalbos. Ale parádo, že v této bitvě zvítězí. Ginklo pamě. No to jo, to byla ten o, kebra, gelbikat. 30 sam. Excuse me, I have information for people with children. Could you please go with your children to the third row because of safety? Почему они все сюда со флагами? Шли бы туда. Там бы вообще вот. Ну. Ну да, здесь пехот так сподрошит, я Мару спросил. Саводербит. За хвилю уже будем все приправлено. Другому колу. Тренуха. Которые опять наступи на родные тимы. Лотишка и Сербска. Tak Petře, vypadá to, že vodní kolo bude restartováno, jestli se nemýlím. Ještě tady jsou Lidera, no? Ano, no, ještě Lituania. To je se ano, je to tak. The first round was restarted. A lotyšský bojovník se pustil do svého srbského soka s náběhem. A lotyš se pokouší zvrátit téměř prohranou bitvu a uvidíme, zda se jim to podaří, ale už mají v bojišti pouze jednoho bojovníka proti dvěma Srbům. No vypadá to, že i druhou bitvu ovládnou Srbové. Я посиду, да. Я его не петру, я могу высказать, не хвалить, не боюсь. А два Сербове се в рогу снажи скулить лотишского малышника, а затем за ним тому не даří, ten stále стоит на ногу и одолал атаку. Serbia Warriors trying to get down the warrior from Latvia, but he still stays on his feet and don't want to surrender. No, jsem matý turnor. Jak tohle skončí? Vypadá to, že tenhle chlapík z Lotyšska má silná rozda, ale už to není tak. Už padl! Nepadl, kde pak? Byl to Srb. Tak pozor, řekl je jinak. Ale Srb teď tlačí Lotyšek zemi. Vedele! Ten se nechce dotknout, co mu část viděla. Let's support! Tenhle nesvíčitelný chlapík dostal arénu do varu.
našel Čekat jen jsem dvěna dobrý varis? No, gaunas. Maršál kontroluje, zda je výstrojí vše v pořádku. Uvidíme, jak rozhodne. Tak nakonec na vzory přísnaze Lotyšsko prohrává v tomto kole. Это героя человека. Ай, ай, си. I am here a fan, a hockey fan from Latvia, and I want to ask him if what is harder for or tougher for him? Is it hockey or this kind of sport? Definitely, looking from side, I would say that ice hockey is easy game. This one is real and tough. So guys, keep up strong, Latvia! Ano, tak pro ty, kteří nerozuměli anglicky, tak Pavoušek z Lotyšska, který se jmenuje, ještě se ho zeptám, jak se jmenuje Ocelný. Tak odpověděl, že není pochyb o tom, že tento sport je výrazně tvrdší a že v podstatě hokej je ve srovnání s tímto pro holky. Mě to uvěřte. Jo? Так посидел живи не долго, там пиршту, но ты вот штар. Такой был вариант. Прикосно, но будет шалец. Tady je další bitva mezi srbským a lotyšským. Opa, opa. Aj, aj, aj. Do sebe oba náboje pustili. Hruta byl tvrdý atak ze zadu. Tyhle útoky fanoušci oceňují. О! Давай. 2-2, ну. Откуда тот появился, что-то я как-то не видел. О! Jsou na sebe pořádně zaklesnutí tímhleti dva chlapíci a uvidíme, kdo z nich vydrží stát na nohou, tak pojďme je podpořit. A i ještě jeden Lotyš, ještě jeden Srb dostali povolení od maršálu dál pomávat, takže teď je to 2-2. О, вот тут уже... Срцко, но тут уже интересно. Давай, я тыкну. Посекальбез добор. Oh,
Diego Angus taip sudaužė. Молодцы, ребята. Fanoušci podporují svoje týmy, jak Srbové, tak Lotyši, a už se do sebe pustili. Už se to opět bydlí tady v Pražské aréně. Lotyšsko, Srbsko, další souboj. Bitvě národů. Tak můžeme vidět několik soubojů, jeden na jednoho. Tohle vypadá. A se vám srbu, tak uvidíme, jak to nakonec dopadne. Otázka z... Ne, postavo kampe kažkas, ne, aišku. Jie atėmė ginklą, norėjo duoti tokį, kur nelabai negalima. Nu, norėjo duoti tokį, kur nėra bugurtam skirtas. Tai sako, nakvėm diskalbės. A, tai sadrįžiai stavo, ula! Je tu konec. Srbsko nakonec ovládlo. Serbia won, Latvia zero. Serbia wins. Jenom se ještě vrátíme k pravidlům, jenom připomínáme, že